Psanci z Bobří zátoky. To je knížka od Jamese Olivera Carwooda a je to jedna z dobrodružných jeho knih, který mám hodně rád, protože se v nich dost jako u Zanegre popisuje příroda. A tady se jako první seznamujeme s Petrem, který je na útěku se svým otcem a honí je vlastně taková ta kanadská jízdní policie, dalo by se říci. A Petr stále nechápe proč. Nakonec tedy s otcem využijí rozvodněné řeky a na kládě odplavou v noci, takže je nemůžou ti policisté chytit. A otec říká Petrovi a dá mu takový dopis, že ho dovede k osadě Pět prstů a tam, že na něj bude čekat jeho přítel a postará se o něj, tedy o Petra. Nakonec se Petr s otcem rozloučí, otec odchází do lesa a Petr sejde dolů do té osady. Tam jako první narazí na dívku a pomůže jí s jakýmsi raubířem, který tam ubližuje jímu štěněti. No a s tou dívkou potom společně sejdou dolů do té osady. Ona ho tam tedy přivede k tomu jeho, budeme říkat, strýci, který tam vlastně pilu. A sama mu říká, že žije vlastně se strýčkem a tetičkou, protože její rodiče zahynuli, že se utopili. Petr se tedy seznámí s tím strýcem a ten mu nakonec řekne i, o co se vlastně v jeho životě jedná. Kdysi byli tři přátelé a jedním z těch přátel byl Petrův otec. A ten, když jeho maminka, která se jmenovala Helena Petra, tak ho porodila, tak ten otec potom nešťastnou náhodou zabil a musel utéct do hor. Petr tedy už první tři roky svého života trávil dole právě u tohoto strýce, u kterého se teďka znova objevil. Potom se otec vrátil a na asi na 8 let nebo na 9 si vzal Petra do divokých lesů. A nakonec tedy bohužel, že došlo k tomu, že jeho otec byl opět vypátán tou policií a musel se uchýlit k útěku a skrývání se. Ta smrt, kterou on způsobil, ta byla nešťastnou náhodou, ale přesto zákony hovoří proti němu. Petr tedy zůstal u strýce a když potom navštívil tu svou kamarádku, tak ta mu zase prostřednictvím svého strýčka a tetičky vyprávěla, jak to bylo s jejími rodiči, že kdysi se na jezeře vzedmula bouře a ztroskotala tam loď. Na té lodi jeli její rodiče a ona co by tříletá holčička. Otec utonul brzy a matka s holčičkou se dostali na nějaký útes a z toho útesu obě dvě zachránil právě ten její, dejme tomu, adoptivní strýc. Ovšem na břehu zjistili, že matka tu záchranu nepřežila a utopila se. Od té doby tedy dívka je tady u těch svých, dá se říct, pěstounů, no a Petr je vlastně také u pěstounů. Petr potom přistihnul Aleka, jak hází kameny na racky a znova se do sebe pustili a tentokrát Petr Aleka zbyl. Dostal taky ale hodně na budku a potom si všiml, že u nich stojí Mona, to byla ta jeho přítelkyně, kamarádka. A ta ho vzala k otci Albanelovi, což byl místní kněz, a ten ho ošetřil. Potom se Petr zúčastnil kázání v kostele, kde byla vedle něj Mona a zároveň s ní začal chodit do místní školy. Mona ho potom vzala do své oblíbené zátoky, kterou nazývala Bobří zátokou, a tam kousek od vlastně osady byli bobři chráněni a nelovili se. A Petr zde také postavil malý drobný sroub. A nastala krutá zima. Nejen krutá zima, která vyhubila hodně zvířat, zničila hodně stromů a rostlin, ale také do osady přišly neštovice. Několik lidí zemřelo a také Mona se nakazila velice těžce. A Petr jí ale těsně předtím slíbil, že i kdyby byla nakažená, tak on se nebude bát a přijde za ní. No a taky za ní nakonec přes zákazy všech přišel a díky tomu ona získala nový entuziasmus a přežila. Potom začal otec Albanel tajně Petra učit box, protože byl, aniž by se to vědělo, proslulý boxerský šampion okolí. A Petr nakonec znova porazil Aleka v dalším boji. Uběhla další tři léta a Alek se vrátil, co by obchodník se dřevem, převzal tedy ten obchod svého otce. Bylo mu 19 let a chtěl se velice stát kanadským jízdním policistou a nakonec se také stal.
V Bobří zátoce se potom Mona setkala s Petrovým tátou. Ten přišel celý vyčerpaný z divočiny a nechtěl, aby Petr věděl o tom, že do blízkosti pěti prstů přišel. Ale nakonec, když se do Bobří zátoky dostavil také Petr, tak otec neodolal a vystoupil, aby se s Petrem setkal. Setkání ovšem narušil Alek a vznikl boj. Petr, protože byl už v té době takový sice dospělý, ale přesto byl slabší proti monstróznímu Alekovi. Nakonec přece jen boj pomocí Muny vyhrál. A Aleka spoutali a on ho na lodičce odvezl na to skalisko, kde předtím ztroskotali ti Moniny rodiče. Mona potom utíkala do osady a řekla všechno Šimonovi. Šimon to byl vlastně ten jakoby nevlastní strýc Petra. A ten řekl, že by bylo lépe, kdyby byl Petr Aleka odstranil úplně, ale potom si to rozmyslel a řekl, že ne, že takhle to je vlastně v pořádku. A ve vsi se také tou dobou objevil takzvaný lovec lidí, který se jmenoval Carter. Potom vypukl velký lesní požár. A když se to vlastně dělo, tak večer předtím byla Mona u Šimona a viděla, že má čisté boty a když se tam stavila ráno, tak je měl velice zabahněné. Takže předpokládala, že ten požár vyvolal on, aby nějakým způsobem rozptýlil všechno, co se kolem dělo. Potom Monu na břehu jezera překvapil Alek, který byl původně na skalisku spoutaný, ale když mu tam Petr vezl jídlo, tak ho přemohl. Petra tam nechal, vzal lodičku a řekl Moně, že když bude jeho, takže nechá Petr a jeho otce utéci. Nakonec ovšem i Petr se dostal na břeh a došlo k útoku Petra a jeho otce na Aleka a Cartera. Ti je potom pronásledovali v lodičce a Petrovi se podařilo na lodi uprchnout a s otcem se dostali na druhou stranu jezera a potom lesem, kde hodně daleko od osady vystavili nový sloup. Přežili tu dvě zimy, ale potom jel jedné zimy Petr prodat kůže, které ulovil, aby měli peníze, a otec omylem v bouři zhránil člověka. Myslel si, že se jedná o Petra, který už se vracel, ale my už jsme se později dozvěděli, že se jednalo o Cartera, který je pronásledoval až do těch míst. Petr se vracel do srubu až trochu později, když pominula bouře, a objevil tam Cartera, který mu řekl, že jeho otec se o něj velice dobře postaral, protože si myslel, že se jedná o Petra, ale bohužel včera, že otec zemřel. Velice se kál a Petrovi se omlouval za to, že je tak dlouho pronásledoval a vlastně jim kazil život. Petr mu nakonec odpustil a zůstali ve srubu ještě do konce zimy spolu a nakonec tedy vyrazili s tím, že Carter se o Petra postará, aby nebyl nijak soudně stíhán. Dostali se až k osadě, kde v noci ovšem těsně před vstupem do osady Carter Petra opustil a v noci u osady narazil na Aleka a vypukl mezi nimi boj a Carter Aleka schodil z útesu. Potom se dostal do osady i Petr, který nevěděl, proč Carter odešel. V osadě se Petr setkal s Monou a časem bylo nalezeno tělo Aleka u vody a Šimon prohlásil, že když ho den předtím viděl, takže byl opilý a že asi tedy náhodně spadl. To byl takový komplot vlastně, který tam ta osada, včetně toho Cartera, vytvořili. Mona si potom vzala Petra a Carter se nakonec vrátil do osady, stal se z něho správce pily, kterou mu Šimon postoupil a také se zamiloval do jedné dívky z osady, takže už tam s nimi zůstal. Je to poměrně hezký, takový dost romantický, jak už to tak v kovbojkách a v takovýchto dobrodružných knihách bývá. Je tam také dost popisována příroda, což Carwood mívá popisovanou, stejně jako jsem už říkal za Negrej. A myslím, že tato povídka je jedna z takových těch, bych řekl, lepších, který jsem za poslední dobu četl.